Keby chemické látky, pesticidy a hormóny svietili, predajne potravín by dnes nemuseli platiť za elektrické osvetlenie. Toto žiaľ platí aj o oddeleniach so zeleninou. V nasledujúcich minútach vám poradíme, ako si zdravé a bezchybné ovocie a zeleninu dopestujete bez týchto škodlivých látok. Eterické oleje majú liečivé účinky na ľudí, ľudia to môžu využívať veľmi múdro, ale aj na samotné rastliny môžu vlastne pomáhať, môžu to byť ekologické prostriedky proti rôznym škodcom, takže ako to funguje u tých rastlín? No vlastne rastliny si vytvářejí eterické oleje proto, aby sa bránili tým škúdcům, prípadne chorobám. Funguje to tak, že ten olej je každý rok trošku inačí, to složení toho oleje, těch kyselin a těch vůbec eterických součástí. Jde vlastně o to, že oni tak reagují na vývoj těch škůdců. Jsou to zložité biochemikálie, které nás z určitého důvodu vedia chránit tak, jako vedia chránit aj rastliny, které jich vyprodukovali. Proč to takto funguje? No, ty eterické oleje v podstatě stejně jako člověk jsou součástí přírody, součástí přirozeného vývoje. Stejně jako podlíhá evoluci, kde jaký mikroorganismus podlíhá člověk a ty evoluci podlíhají pochopitelně i eterické oleje. Stejně jako člověk má imunitní systém, pochopitelně na své úrovni má imunitní systém i rostlina. No a u sličnatých rostlin, to znamená u rostlin, které produkují eterické oleje, je součástí toho imunitního systému i eterický olej. Takže i ta rostlina pod vlivem počasí mění na molekulární úrovni složení jednotlivých složek, které jsou v eterickém oleji obsaženy. Na jednu stranu to je v příklým rozporu s tím, co dělá farmacie, která neustále hledá standardy a ty důsledky vidíme. Tak, jak se vyráběl tetracyklin v minulosti, tak se vyrábí dneska. Bohužel ty mikroorganismy na ně vznikly a vzniká tady rezistence. Že jo? U rostlin tady to nehledá, protože ta rostlina víceméně nasazuje ty eterické oleje na svoji ochranu a právě proto, aby si její škůdci, její predátoři nemohli na ten eterický olej zvyknout, tak ta rostlina ho mění. Je to naprosto přirozená součást, kdy v podstatě třeba, když je vlhké, mokré počasí, tak produkuje větší množství protiplísňových složek. Z tohoto pohledu ten eterický olej má naprosto nestandardní složení, tam se to neustále minimálně mění, ale má to jednu obrovskou výhodu. Ten mikroorganismus, ten škůdce, tedy rostliny, on si na to nemůže zvyknout, protože to složení se neustále mění. No a my toho pochopitelně využíváme v preparátech, kdy je zaručený, že ten preparát po roce, dvou, tři nebo pěti nepřestane fungovat, protože ta etiketa je stejná, obal je stejný, ten preparát se stejně jmenuje, ale na ty molekulární úrovni tam je jiný složení a ty mikroorganismy se na to prostě nemůžou zvyknout. To znamená, že ak by sme niekde zakonzervovali nejaký napríklad tymiánový olej spred 10 rokov, dnes by už nemusel fungovať. Přesně se dostáváme, kdybych, řekněme, v mých začátcích nakoupil dostatečně velké množství surovin na 20, na 30 let a permanentně z toho vyráběl, tak je to stejná záležitost a ty mikroorganismy by se na to mohly zmiknout. Díky tomu, že tam dochází k té změně, jsou ty mikroorganismy konfrontovány neustále s novou směsí biochemikálií. Takže oni se vyvíjí stejně s těmi škůdci, aby s nimi mohli držet krok? Je to vysvětlené, na akom principe to všetko funguje, ta, prostě tie oleje, tie prírodné. To mi konečně někdo vysvětlil, ako celé to funguje. A hlavně je to príroda. Čo sme sa vraciame sa k starým prapôvodným veciam, ktoré vieme, zabudli sme na nich, vedeli to naši praprarodičia, teraz to pán Hádek ukazuje a ponúka nám krásnu vec. Ako môžeme napríklad postrkovať stromy? Tak je dobré určite použiť předjarní postřik proti roztočům, kde teda použiť přípravky aromaflóry, kde základem teda zase tam je nýmový olej, který vlastně je perfektní nosič pro ty eterické oleje, to je jedna věc, ale druhá věc je ta, že on má speciální funkci, on vlastně jakoby zabraňuje vývoj těch škůdců, protože má vlastně součástí toho oleje azadirachtin a ten funguje, je podobný jakoby svlékacímu hormonu těch škůdců a zabraňuje potom jejich vývoji, oni se nemůžou rozmnožovat a nemůžou dále škodit na té rostlině. Takže určitě předjarní postřik na stromky, aby bylo ovoce, jsou dobré. Pak
samozřejmě pokračovat v průběhu roku. Častým problémem jsou vožky na různých, nejen na růžích, ale na jiných rastlinách. Na to určitě Salaroma Flori, ten Insect Stop třeba s nímovým olejem, tam je přidaný ještě saturejkový a tymiánový olej pro odpuzování následně. A doporučuji podle výskytu, když je hodně silný výskyt, tak postříkat jednou za 5 dní, třeba zhruba takhle 2 týdny v kuse, než úplně zmizí, když je menší, jak stačí jednou, pak podle toho, jak se budou vyskytovat dále. Potom jsou různé, vzpomínali jsme různé ty plísně, kterými trpí rastliny. Ako fungují tyto přípravky na plísně? Na plísně tam máme, na hubové choroby, tam máme Fungistop. To je vlastně kombinace eterických olejů feniklový, tymiánový, pomerančový, tam taky saturejka, tymián. Funguje to tak, že vlastně tento přípravek už není vyloženě, když už je problém, řešíme to preventivně, aby ten problém nenastal. V momentě, kdy už ta rostlina je napadena tou houbou chorobou, tak už je de facto pozdě. Ono i chemické přípravky nepůsobí, takže by to zlikvidovali, oni prostě se používají také preventivně. Takže by bylo dobré stříkat v období, kdy se mohou vyskytovat tyhle ty plísně, tak je dobré prostě stříkat preventivně, než se vyskytnou. A pak to opakovat, já nevím, po těch 5 dnech, po týdnu, aby tam bylo jakoby horší prostředí pro uchycení těch spor, těch hub a neměli šanci se tam rozvíjet. Dá se připravit i samotná půda nějakým způsobem, nějaký substrát, který by napomáhal dobrému rastu rastlin? Určitě, na to máme přípravek Plant Protector, ten zamícháváme do substrátu, do půdy. Je to vlastně, to jsou výlisky z plodů a zadirachty indiky, kdy to je jakoby de facto odpadní materiál a je to prášek, hnědý prášek. A tento prášek zamícháme do půdy. Vlastně rostlina si pak přijímá ten azadirachtin obsažený ještě ve zbytcích těch plodů vylisovaných, tak si to přijímá kořeny do celého svého rostlinného těla, zabudovává to do vakuol a potom, když následně je napadena škůdcem, tak využije to, co má v té vakuole, ten škůdce de facto vysaje tu tekutinu z té vakuoly a následně má to stejný efekt jako ten postřik tím přípravkem, akorát, že ten přípravek prostě insect stop funguje až když je ten problém. Tam už se dá řešit problém. Plant Protector použijeme ještě předtím, aby jsme případně nemuseli stříkat. A zároveň výhoda toho Plant Protectoru je ta, že má velký hnojivý efekt, takže prostě má to dusík, celkové živiny, celkové spektrum živin a hodí se to na sázení, na sazenice, na setí, dá se to na bylinky používat. Můžu ľudia jíst takto ošetrené plody týmito přípravkami? Určitě můžou. Nýmový olej sám o sobě, jak obsahuje azadirachtin, tak není de facto toxický pro člověka. Takže si můžeme odtrhnout takéto jablčko alebo redkvičku a zjíst? Po postřiku určitě můžete si to odtrhnout, sníst, můžete to jednoduše třeba i otřít jenom o to, nebo někde jakoukoliv vodu lehce omejt, ale vyloženě nikomu to nic neudělá.